Televize Nova uvádí Princezna Husopaska. Uvidíte nevídané. Uslyšíte neslýchané. Jsou tu astrobati, žongléři. Nestýďte se a pojďte k nám. Bude to hezké. Tak pojďte odůž. Začínáme. Byl jednou jeden hrozný drak Ragunov, který uvrhl naši krásnou zemi do strachu a hrůz. Nejstatečnější královi rytíři vytáhli do boje proti tomuto netvoru. Pojedeme a utkáme se s ním. Král s králem. Přítel s přítelem. Nuže tedy vyjeli společně král Sigismund a král Gustav, aby tak ukázali nejstrašnějšímu ze všech draků, že neznají, co je strach. A aby učinili konec jeho hroznému řádění. Daleká a nesnadná byla jejich cesta, plná nebezpečí. Ale podívejte se sami. Krá, krá, krá. Falado, prrr. Slyšíte ty vrány? Ty svědčí o neštěstí a smrti. Neštěstí a smrt drakovi! Nuže, už cítím jeho smrtelný dech. Tady je! To je drak. Kéž nad ním zvítězíme. A kéž naše děti navždy žijí v míru. Za Leopolda! Za Elizabetu! A tady máš! Sigismunde! Neštěstí a smrt. Ne. Elizabeta, moje dceruška, je tak křehká, tak mladá. Dávám její ruku vašemu synovi, až oba vyrostou, aby ji mohl ochraňovat. To vám slibuji. Bravo! Koho pak tu má? Výborně! Nechte si toho. Kdo se dívá, musí platit, děvče. Tak zmiz. Princi Leopolde, tak tady jste. Princezno, jak jste krásná. Mnohem krásnější než v mých snech. Co se vám na mě líbí? Vaše zářivé zlaté vlasy a vaše modré oči. Rychlá jako vítr sám, otáčím se v kole. Tančím jako vítr sám, rozumím mu a naslouchám. Zdá se, že trošku chraptíš, mé dítě. Já nechraptím, Musíš se něčeho napít, Elizabeto. ale já nemám žízeň, mami. Kočí! Ještě nějaké přání, princezno? Ano, ráda bych novou korunku a zlatý prsten. Vaše přání je mi rozkazem. Pojď sem, děvče. Nebuď zvědavá, co tu tak okouníš. Běž, naplň mi ten pohár. Princezna se chce napít. Opravdu nemám žízeň. Voda je dobrá pro zdraví, mé milé dítě. Kateřinko. Její panenka. Moje Kateřinka! Rychlá jako vítr sám, otáčím se v kole. Tančím jako vítr sám, rozumím mu a naslouchám.
Jaký je můj princ? Tak stůj! Stejně tě dostanu. Nikdy. No tak, jen jednu pusu. Jen jednu? Slibuju. To jen říkáš, já tě znám. Opa! Promiňte, výsost. A mám tě. Je tu princ. Konráde! Pusa je pus. Tomu říkáš pást husy? Já bych spíš řekl honit husy. Měl byste si taky užívat. Brzy se už oženíte. Jaká asi je má princezna? Moje Elizabeta. Prý hraje na harfu jako anděl. Víc o ní nevím. Postarej se o její prádlo, Selmo. A uvědom si, jak snadno se nastydne. Mami. Chyť si mě. Magdaleno, vem hřebeny, kartáče a sponky. To udělám já. A nezapomeň její pohár. Ne, nezapomenu, výsosti. Magdalena ví nejlépe, co potřebuješ. Nesmí ti přece nic chybět. Bude se mi po vás stýskat. Na dvoře krále Gustava se ti určitě bude líbit. Honem! Podej mi to. Tady! Tak slyšíš, podej mi to. To je Falada? Ano. Pospěšte si! Říká, že umí mluvit. Kdo? Ten hřebec? Jo, Falada je pro princeznu. Tatínkův kůň. Nikdo na něm nejel od té doby, co drak... Falada pojede s tebou a bude tě doprovázet. Jsi rád, Falado? Co je ti, matko? Nic, Matko, co je to s tebou? neměj strach, mé dítě, hned mi bude zase líp. Cesta by byla příliš namáhavá pro vaše nemocné srdce. Tak velkou zátěž byste nezvládla. Cesta je nebezpečná a já budu moci klidně spát, až uvidím, že jsi už v bezpečí. Zakazuji vám to, veličenstvo. Zakazujete? Co vás to napadlo? Já bych jí mohla doprovodit. Ty? Pojedeš s ní. Zbal si věci. Ale mami... Teď odejděte. Vaše výsosti? Bez tebe nikam nepůjdu. Jistě, že půjdeš. Musíš už konečně dospět. Nikdy jsem tě neopustila na jediný den. Mé srdce bude neustále s tebou. Podej mi nůž. Co to děláš? I když tě nemohu doprovázet, kapky mé krve tě ochrání. Dobře to uchovej. Můžeš to na své cestě potřebovat.
Žádné stráže. Jak tučná a snadná kořist. Co je s tebou, Falado? Možná, že zavětřil jinou zvěř. Něco na ten způsob. Ale vždyť to je princezna Elizabeta. Jaké potěšení vás vidět. A vaše komorná je taky pěkná holubička. Co chcete? No co asi? My chceme služku, co nám prádlo vypere. Stejně doběla jako tvoje. O, matko, pomoz. O, matko, pomoc. Už někdo slyšel něco tak hloupýho? O, matko, pomoz. O, matko, pomoc. O, matko, pomoz. O, matko, pomoc. O, matko, pomoc. O, matko, pomoz. To není možný. Dělej, popadni kořist. No tak dělej. Přines tu kořist. Já se bojím. Tak dělej. Příště zasáhne nás. Hele, něco jsem řekl. Ne. Máte štěstí, princezno. Musíme dál, princezno. Už je dost pozdě, princezno. Zůstaneme tu. Ty tu chceš přenocovat? Znáte snad lepší místo, princezno? Kde je? Vždyť ani neznám cestu. Mám žízeň, naplň mi pohár, prosím. Magdaléno. Žij blaze, princezno. Pojď! Jinak bude s tvou paní konec. No tak, bude lepší, když mě poslechneš. Zatraceně, kde to jsem? Ty ďáble! Vedl jsi mě špatným směrem. Nechte mě. Magdaléno? Magdaléno! Kde pak jsi? Tady jsi. Už ses připravila na cestu.
Jsi tak pilná, Magdaléno. Měla jsem strašný sen. O vlcích, kteří mě obklíčili a chtěli mě připravit o život. Už jen jedna? Tak to nebyl sen. Ti vlci tu byli. To poznáte z vašeho kapesníku? No ano. Moje matka prolila 3 kapky krve na naši ochranu. První za loupežníky. A tu druhou asi za vlky. Je to tak. Mám žízeň. Naplň mi pohár, prosím. Když máte žízeň, naplňte si ho sama. Udělala jsem ti něco? Tak mi to řekni. Bože. Proč jsi to udělala? Nikdy jsi nepoložila otázku, proč ty ses narodila jako princezna a já ne? Já ano. Každou minutu svého nuzného života. Pomoc! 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 A pomoc! Tak už mi pomoc! Od teďka se já stanu princeznou. Pomoc! Vyměníme se. Slyšíš? Tak už mi pomoc! Odpřísáhni mi to. Pojď. Přísahej, že nikomu neřekneš o naší záměně. Přísahej mi to. Na svoji duši. Přísahám. Jistě by jí srdce pokložilo. Šach! Mat! Princezna přichází! Princezna? Kde? Tam! Ne. Sigismundova dcera. Podívej se, kdo přichází. To je ta princezna? Já nevím. Ano, zdá se, že je to ta princezna. A nezapomeň, kdo teď jsi. Jenom obyčejná služka. Skloň svůj pohled. A nezapomeň na přísahu. Vítejte, princezno. Vítejte. Vaše princezna se blíží. Jak vypadá? Má na sobě nádherné šaty. No a jinak? Šaty jsou v skutku nádherné. Proč pořád blábolíš o šatech? Mě zajímá jejich obsah. Určitě potřebuje hodně látky. Cože? Ona je... Tak honem, pospěšte si a vy taky, princezna přijíždí. Už brzy to bude. Ty schůdky. Kde je otec? Pan král vám přenechává tu čest, abyste sám mohl přivítat princeznu. Mě? Jak to? Takový je zvyk a mraz. Rozčílený? V žádném případě. Aby vás nepřivedla do rozpaku.
Jen počkej. Už jedou! Už jedou! Už jedou! Honem! Ty něco Honem, vidíš? už jsou tady. Kde? Jsou tady? Jdi dále! Ty satanovo kvítko, dělej! Kde jsou? Tak co se děje? Já nic nevidím. Vidíš někoho? Pojď sem. Je to lepší? Jo. Přikaž mu, ať jde dál. Jinak toho budeš hořce litovat. Podívejte, jak je hezká, krásná. Jaký má krásný vlas. To je krásné. Princezno Elizabeto, jsem rád, že vás poznávám. Potěšení je zcela na mé straně. Já Princi Leopolde, doufám, že jste měla dobrou cestu. za vámi není žádná cesta daleká. Moje komorna. Hodí se tak na nejvýš za služku. Dejte jí práci, ať tu jen tak nepostává. Tak pojďme. Otec nás už čeká. Chce vás konečně poznat. Král Gustav. Snídaně. O sýr. Já mám dnes salám. Kde pak je? Kde je můj salám? Ale před chvílí tu byl, zatraceně. Kde je můj salám? Ta princezna je tak krásná. Viděli jste? Princ Leopold celý zčervenal. Doufám, že má i krásnou duši. Co myslíš? Má mnoho tváří. Ne, už do. No, malinko to trošku ještě osladíme. A ty? Ještě tady. V kuchyni si ještě nikdy nesloužila, to je jasné. Co pak si provedla, že už tě princezna nemá ráda? No je. Na tom nezáleží, ale určitě je perfektní husopaska. Ty už si zase něco provedl? Já? No, schovává se ve starých kamnech, když ukradne něco k jídlu. A to se stává dost často, že jo? Tu Snelda se zlobí, protože jsem jí nepolíbil. Pro tebe, husopasko. Tak si ji vem sebou. Pojď. Pojď. Komorná! Komorná! Já mám žízeň! Naplň mi pohár! A přines moje šaty! Ale rychle! Už tě zatraceně volám podruhé! Šup, moje milé. A pěkně za zobákem. Tudy, Smeraldo. Smeraldo, jak se vlastně jmenuješ? Eliza, chci říct Magdalena. Magdalena. Moc pěkné. A hodí se k tobě. Ale proč? To protože služky se často jmenují Magdalena. Dobré ráno, princezno. Spala jste dobře? Jako zabitá. To mě těší. Aha, náš princ. Jsem jeho přítel. Vy se přátelíte s pasáčkem Hus? S Konrádem je jako mladší bratr. Jak chcete. Já si jen myslím, že není vhodné příliš se bratříčkovat se služebnictvem. Jo?
Vede to jen k tomu, že nepracují. Například ráno jsem marně hledala komornou. A vy si musíte sám čistit boty. Nikdo to neumí jako já. A komodu taky? No, já si nechci stěžovat. Ani na vaše šaty. I když se pro tak vznešeného prince, jako jste vy, příliš nehodí. Pro moje koně jsou až moc dobré. Chcete se podívat? Ano, no jistě. Ale ne hned teď. Teď bych ráda udělala vše proto, abych byla hezká nevěsta. Moje úcta, princezno. Králi Gustave? Víš, že má pravdu? Od té doby, co zemřela matka, chybí v našem domě žena. Vystačili jsme si sami. Tvrdá a energická jako její otec. To se mi líbí. A taky něžná jako tvoje matka. Až nám bude hrát na harfu. Ty jsi princův přítel. Je skoro jako můj bratr. A jaký je? Že si to ty, řeknu ti tajemství. Popravdě jsem princi já. Vládnutí mě nebaví. Tak jsme si to vyměnili a jsme oba šťastní. Ukážeš mi vlasy? Ne, neukážu. Prosím tě, jenom na chviličku. Ne. Tak aspoň na chvilku zavři oči. A proč? Počkej, uvidíš. No tak, zavři oči. Bože. Pojď si pro ní. Dej mi ji. No tak, vem si ji. Ten? Nebo ten? Ten vpravo, výsosti. Ptal se tě někdo? Promiňte, výsosti. Au! Dávej pozor, ty hloupá huso. Tohle bys měl nosit častěji. Princezna určitě hned přijde. Krásné ženy přeci mají právo nechat nás muže čekat. Doufám, že nečekáte dlouho. Ale jistě, že ne. Vy jste překrásná. No, myslím, krásnější než v Leopoldových snech. Že ano? Ano. A co se vám na mě líbí? Vaše zářící zlaté vlasy. Jo, a vaše modré oči. Asi tak všechno. Děkuji vám. Posaďte se. Není nádherná, Leopold. Slyšel jsem, že miluje. Falado, co ty tady děláš? Opravdu? Nás mám krásný. Jak se ti vede? Představte si, že cestou na váš Jen si představ. Jsem teď husovaska. Byla to úplná katastrofa. Jste velmi odvážná. Na moji budoucí snachu. Na vás. Bohatství je mi lhostejné. Ale že se s ní Leopold ožení, to mi zlomí srdce. Jen jeden pohled mi stačí. Jeho oči tak září. Přesně tak to bylo. Naplňte mi pohár. Máte velikou žízeň, Elizabeto. Voda je dobrá pro naše zdraví.
Je to tak, princezno, ale člověk nemůže být živ jenom z vody. Leopolde, hm? Že ano? Vážená princezno, jako výraz naší úcty bychom vám rádi dali malý dárek. Něco, co patřilo mé milované matce. Snad ne korunku? Nebo zlatý prsten? Ne, něco, co nade vše milovala. Ať je to cokoliv, budu to střežit jako oko v hlavě. To nemohu přijmout. Vy se nemusíte zdobit. Hořím nedočkavostí, až zase uslyším sametové tóny. Říká se, že hru na harfu mistrovsky ovládáte. Jo, to je přehnané. To posoudíme my. Ano. Teď hned? Jen do toho. Dobře. Nádherný nástroj. Hrajte. Tohle je na mě moc. Princezno... Ta služka! Co ta tam dělá s mým koněm? Pojď rychle, už si nás všimli. Co tě to napadlo? Co jsi chtěla udělat? Nic. Ty jsi mi ho chtěla ukrást. Ne. Přiznej se. Jsi jenom služka. Nezapomínej. Au! Falado, ne! Klid. Jen klid. No? Moje ruka. Tak strašně mě bolí. Pojďte, pomohu vám. Au. Zabijte toho koně. Odveďte ho krasovi. Vy ho chcete nechat zabít? Vždyť je nebezpečný. To tedy není. Ty mlč! Vždyť mě málem zabil. Elizabeto, uklidněte se. On je nemocný. Co když už nikdy nebudu moci hrát? Co se ještě stane? Mám mě zabít? Je to kůň vašeho otce. Pro vás je víc než já? Dejte ho utratit. Ne, Faladu, ne, Falado! Ne! Prosím, Faladu, ne! Co chceš? Musíte mi pomoct. Prosím vás, povězte Faladovu hlavu nad vrata Malé brány. A proč bych to měl udělat? Aby mě ještě někdo mohl chránit. Vypadáš moc smutný. A já jsem smutný z tebe. Kvůli tomu hřebci? Vždyť přece ani nebyl tvůj.
A nemohu přesto být smutná? Ubohý Falado, tady visíš. O, spanilá princezno, tudy kráčíš. Kdyby to věděla tvá matka, puklo by její srdce žalem. To on právě teď mluvil? Hop, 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 hop. Jen se trochu usměj. No tak. To přece nic není. Nech mě. Nebuď smutná, ještě z toho onemocním. Věj, věj, věk převěj. Jeho čapku sfoukni v mžiku. Ať ji dlouho chytá v lukách, nech ji v povětří vlád. Čepec můj mi vrať. Moje čepice! Co jsem to Zůstaň provedla? tu! Zůstaň tady! Já ti dostanu! Nesměj se, radši mi pomoz! Rychleji, příteli! No, moje milé. To si Mídia od nikoho nenechala líbit. Mídia. Má hezké jméno. Co vlastně znamená? Kráska. To ona skutečně je. Já tě dostanu! Už tě skoro mám! To vy jste bojovala za Faladu, je to tak? Nemohl jsem ho zachránit. Byl to úžasný kůň. Chcete ji nakrmit? Tam ten rám je třeba natřít. A tenhle závěs vyměnit. Jistě, vaše výsosti. A co to máme tady? Promiňte, princezno. Královna Rosalinda na své svatbě. Byla krásná ve svatebním. Náš král ji moc miloval. Na co čekáte? Už běžím. A co je tohle? K čertu s nimi. Ale princezno, to patřilo vašemu otci. To jsem nevěděla. Sotva jsem ho znala. Říká se, že byl hrdina. Tímto mečem bojoval proti drakovi. Byl to boj na život a na smrt. A kdyby ho váš otec nevrazil drakovi do těla, náš král Gustav už by nebyl mezi námi. Vyprávěj ještě o králi Gustavovi. Chci se o něm všechno dozvědět. Teď musíš hrát za 2. Ona čeká hříbě? Ano, je to její první. A jak se bude jmenovat? Jak byste ho pojmenovala? Já? Ano. Dorotea po mé královně. A kdyby to byl hřebec, tak Falada. Já tě... Hned jsem zpátky. Není překrásná? Jo, zdá se, že se k sobě hodíte. I když mi pro ní připadáš moc mladý. Myslím husopasku.
Ach tak, řekněme... Jo, pěkná je. Mně připadá trochu divná. Jak to? Ten vítr, co nastal, ona ho zavolala, aby mi sfouknul čepici z hlavy. Vítr? Taky mluvila s koňskou hlavou a co je horší, ona odpovídala a říkala jí spanělá princezno. Spanělá princezno. Láska ti ošálila smysly, milí příteli. Já vám to dokážu. Necháme toho. Zamilované. Nejsi jediná, která by si to s princeznou ráda vyměnila. Chtěla bych vašemu otci udělat radost. Nekoukejte se. Tak? Co myslíte? Udělá mu to radost? Matčiny svatební šaty. No ano, udělá. Určitě udělá. To mi spadl kámen ze srdce. Byl byste tak hodný? Ano. Kdybys mě jen mohl poznat. Hotovo. Jsem šťastná, že nás naši otcové vzájemně zaslíbili. Já... Ano. Já... Už musím jít. Ale... Ještě mám něco na práci. Mám mnoho práce. Adie. A co tvoje hlava? Už bude asi v pořádku. Je pěkně tvrdá. Ale chudák princ, ten má určitě... Co pak? Ale nic. Ubohý Falado, tak tady visíš. O, spanělá princezno, tudy kráčíš. Kdyby to věděla tvá matka, puklo by její srdce žalem. Myslíš, že princ miluje princeznu? Proč pak to chceš vědět? Jen tak. Já vím, koho miluju já. Ty miluješ všechny. Ne. Jsou pro mě? Vrať mi je. Za hubičku. Nikdy. Tak mi ukaž vlasy. Ruce pryč. Ty víš, co ti jinak hrozí. To přece byla jenom náhoda. Věj, věj, větře, věj. Jeho čapku sfoukni v mžiku, ať ji dlouho chytá v lukách, nech ji v povětří vlád. Pak ji zase vrať. Hej! Stůj! Tak co, byla to jen náhoda? Zůstaň tady! Já jsem tě varovala. Jak jste to udělala? Jak to, že poroučíte větru? Já? Ten přichází a odchází. A Falada?
On s vámi hovořil. Falada je mrtev. Proč vám říkal spanilá princezna? O čem to mluvíte? To víte moc dobře. Musím znát pravdu. Prosím, je to moc důležité. Vy jste pro mě důležitá. Já? Myslete si, co chcete, není to pravda. Vy mi snad nevěříte. Tak tady jste. Ano. Všude kolem jsem vás hledala. No, tak jste mě našla. Ukážete mi svoje koně? Moc ráda bych je viděla. Když chcete. Dnes musíš překonat sám sebe, protože zítřek je pro mě velký den. A pro něho nejdůležitější den v celém životě. Že ano, můj synu? Nebo snad ne? Co je to s tebou? Rozum mi říká, že se musím oženit s princeznou. Ale srdce mluví jinak. A víš, jak asi bylo mně před svatbou? Třásl jsem se jako v horečce. Rosalinda mi byla úplně cizí. Přesto láska přišla sama od sebe. Myslím, že není ta pravá. Není ta pravá. Tak to princ řekl, ale měli jste vidět potom krále. Ona není ta pravá, křičel. Je krásná, chytrá jako liška a umí hrát na harfu, jako tvoje matka. Co bys chtěl víc? Co na to řekl princ? On na to... A ty jsi ji někdy slyšel, jak hraje? Co tě to napadlo? To se neudělala jenom tak. Ne! Co se to tam děje? Pomoc! Co děláš? Ne! Tak mi přece pomozte! Co si to jen udělala? To jsem nebyla já. Prosím, musíte mi věřit. Harfa mi nedopřála klidu. Chtěla jsem si konečně zahrát a v tom se na mě najednou vrhla. Jako divoká fúrie. A kdybyste nepřišli, tak... Proč by to ale dělala? Z pomsty. Protože už není moje komorná. Stráže! Ne! Stát! Chytněte ji! Tak dělejte! Krásná harfa, kdo by si pomyslel? No jo, mně připadala od začátku podezřelá. Opravdu? To je novinka. Rychle, už přicházejí Myslím si, že hosté. husopaska už je dávno za horama. Žádný strach, to jsem já. Mně se nemusíš bát. Tady, vezmi si. Díky. Tu harfu si nerozbila, viď? Ale kdo uvěří husopasce? Já. Spanilá princezna. Co myslíš, kolikrát už nevěřili mě?
Nezbývalo, než utéci do kamen. Ale víš co? Ta kamna jsou kouzelná. Tahle ta kamna. Ano, jsou kouzelná. Svěř se jim, řekni svůj zármutek, pak uvidíš všechno jasněji. To jim mám všechno říct. Přesně tak. Nelíbí se vám to, výsosti? Možná bych mohl tady... No, chlapče, přišel jsi už k rozumu? K rozumu? Ano. Tak vidíš, já to přeci věděl. Už vím, že miluju jinou. Neožením se s Elizabetou. Ale já to Sigismundovi slíbil. Umřel kvůli mně. A moje slovo platí. Promiňte, že vyrušuju, výsosti, ale musíte nutně se mnou. S tebou? Co se děje? Je to důležité. Důležité? Dnes je důležité jen jedno. Právě proto. Víc nemohu prozradit. Tak jdeme. Tak co se děje? Jen trpělivost. Vždyť už přicházejí hosté. Čekám na důležitou zprávu. Tady? A odkud by měla přijít ze vzduchu? Leopolde, za chvíli už bude pozdě. Pojďte blíž, rychle. Ženíš se. Jak ráda bych ti stála po boku. Kdo to tam mluví? Tak, jak si to před dávnou dobou slíbili naši otcové. Teď se moje komorná stane královnou. A já zůstanu na věky husopaskou. Ale moje srdce je tvé. Celičky. A její je z kamene. Jak jsem jen mohla být tak slepá a důvěřovat jí? Krásná nevěsta. Není všechno zlato, co se třpití. Jak to myslíš? Je mi velkou ctí, že vás smím přivítat na své svatbě zde na Královském dvoře. Nejdříve mám ale ještě jednu otázku na krásnou nevěstu, princeznu Elizabetu. Velice ráda ti dám odpověď, můj milý princi, manželi. Spravedlnost by měla být pro budoucí královnu tím nejvyšším cílem. Jaký rozsudek byste vynesla nad ženou, která vás neustále klamala a podváděla? Vy jste snad našli husopasku? Která vás podváděla a úskokem vás připravila o vaše nejmilejší. Nuže? Nezaslouží si nic jiného, než aby ji celou vysvlékli do naha a zavřeli ji do sudu. Ten sud bude zevnitř pobytý špičatými hřebíky a pak zapřažen za 2 bílé koně, kteří ji ulicemi nahoru a dolů usmíkají k smrti. Právě jste nad sebou vynesla rozsudek. Rozsudek? Co jste to řekl? Elizabeto, pojďte. Spanělá princezno? Toto je skutečná princezna. A ona byla její komorná, která jí úskokem donutila vyměnit si role. Ty falešná zmije. Přece byste jí nevěřili. Stráže! Kde je král? On ví, že jsem ta pravá. Už nikdy tě nechci vidět.
Co jsem jen udělala, že už mi nevěříte? A ty se ptáš? Jak to dokázala, že vás tak ošálila? Předstírala vám lásku? Mlč už. Falešnými slzami pohnula vaším srdcem? O čem to mluvíš? Ukažte mi jediný důkaz, že ona je Elizabeth a já z vlastní vůle vstoupím do toho sudu. Nuže? Ta panenka. Nyní už vím, kdo jsi. To ubohé děvče s panenkou, které jednou náš kočí nedopatřením ujel hlavu. Ne. No, podívejte. Tady. Hlava je přišitá zpátky. Takhle to bylo. Mám pravdu, Elizabeto? Já jsem řekla Elizabeto. Chci říct... Ne! Ne, prosím, ne! Ne, je mi to Zadržte! To, co provedla, bylo hanebné a podlé. Ale takovou smrt si nezaslouží žádný člověk. Místo toho jdejte do sudu. Jak si to sama určila. Ne! Zavřete ho a necháme to osudu, kam ho řeka zanese. Doufám, že tam v daleké zemi si zvolí lepší život. A tak se stane. Tak se stalo, co stát se muselo a vždy by se stát mělo. Pravda zvítězila a kouzlo lásky se navěky rozšířilo po celé zemi. A jestli neumřeli, tak tam spokojeně žijí dodnes. V českém znění Terezie Taberiová, Anežka Pohorská, Vojtěch Hájek, Jan Rimbala, Jaromír Meduna, Libor Terš, Petra Tišnovská a další. Překlad Jiří Bíla, zvuk Jan Neskusil, produkce Martin Kot, Hana Haladová, dialogy Lea Suchánková, režie českého znění Martin Těšitel. České znění ve studiu Barrandov v roce 2010 vyrobila CET 21, společnost s ručením omezeným.